Jak českoslovenští námořníci vyhráli námořní bitvu i bez přístupu k moři a vlastního státu? Jak se tedy povedlo československým legím vyhrát námořní bitvu i bez těchto důležitých věcí pro vedení vlastního námořnictva? Píše se rok 1918 a plameny první světové války pomalu vyhasínaly, avšak bolševická revoluce byla v plném proudu. Carské Rusko se pod tíhou občanské války začalo rozpadat. Součástí této občanské války na straně cara a později menševiků se staly i československé legie. Boje probíhaly na celém území tehdejšího carského Ruska. Jedna z bitev se uskutečnila i na jezeře Bajkal, kde proti sobě stanuli českoslovenští legionáři proti bolševikům. V srpnu roku 1918 českoslovenští legionáři pod vedením plukovníka Radola Gajdy bojovali o horské soutěžky kolem Bajkalského jezera. Plukovníka Gajdu především znepokojovala převaha rudých ve vodách Bajkalského jezera a proto vydal rozkaz zaútočit po vodě. 15. srpna vypluli parníky Sibiriak a Burjat vyzbrojené 4 houfnicemi z Litjanska. Poledne 16. srpna doplulo v mlze legionářské loďstvo asi 8 km před přístav v Mosově. Když mlha opadla a bolševici mohli lodě spatřit, zpočátku byli v domnění, že jde o lodě jejich flotily, což umožnilo legionářům dostat se k přístavu ještě blíže. Ve vzdálenosti asi 4 km nabyli bolševici tušení, že něco není v pořádku a že lodě do jejich flotily nepatří. Začali se tedy připravovat na možný útok. Ledoborec Bajkal, který byl umístěn v přístavu, se chystal zahájit palbu, ale legionáři byli mnohem rychlejší. Začali pálit na ledoborec i přístav. Ledoborec Bajkal byl potopen přímou ranou a v přístavu i přilehlém nádraží vypukl zmatek. Poslední nadějí pro bolševiky byl obrněný vlak, který na nádraží dorazil asi půl hodiny od začátku ostřelování. Z vlaku byla vyndána děla, které byly použity na odstřelování legionářských lodí. Jelikož už ale legionáři svůj úkol splnili, vydali se na cestu zpátky. I přes vyhranou bitvu zaplatili legionáři cenu velmi vysokou, 19 lidských životů. Na straně rudých nejsou lidské ztráty známé, ale s největší pravděpodobností budou mnohem vyšší. Ztráty materiální pak zahrnují potopení ledoborce Bajkal a zničení přístavu společně s nádražím. Z hlediska světových dějin je tato bitva bezvýznamná, ovšem pro dějiny Česka a Slovenska je přinejmenším zajímavá. Bez přístupu k moři a vlastního státu byli naši legionáři schopni tuto bitvu vyhrát. Jsme tak jediný stát v historii, který vyhrál všechny námořní bitvy, kterých se účastnil.